Tady vidíte, že tam jsou nějaký lidi, jste viděli, já mám špinou čočku. Jste viděli nějaký záběry odsud, já nevím, jestli budu slyšet, protože tady mluví, vole, Tomáš na pódiu, nejenu je ticho, ty vole. Čus. Čus. Jinak je to tady libový, dostal jsem takový podpisový kartičky, který si už mohli taky vidět, takže vlastně všichni, kteří za mnou přišli po podpis, a tady napíšu se to. Tím, co tam přišli pro podpis, tak dostali kartičku s mojí fotkou a tam byl můj podpis, což bylo super, vypadalo to fakt úžasně. Ještě jednou teďka vidíte vlastně ty záběry, jak to vypadá, ty kartičky byly fakt libový. Já jsem je jeden, já měl je Denis, ty výtvy, co měla Kerry, Tomáš Tou a Tomu možná, ten ten byl vlastně ne, takže to je fakt bomba. Nebo co to je Tomáš? Já! Tak to si zvedněte ruku, přihlašte se. Aktuálně, tak si budu dát něco, a pokud někoho, co to nahlavuje na mě, tak nahlavuje na mě, jo? Ahoj. Nám tam už někdo zvedávou. Tak to se. Tak to se. Kaza. Tak jo. Poleca. Ne. Následujeme se. Chceš pana primára zeptat, ale musíte víc si kde tak to. Tak to řekni. Ne, protože momentálně mám záda. No, domů mám se, to si cítíte dneska mít dvojí pokole. Jo, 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 jo. Je to dneska dobře, ale bohužel ne. Vždycky! Cože? No, ale já si předně pojďte. Stává ty vole zpátek. Ahoj. Jak se máte? To je dobrý. Já mám vyjít tu baterku. Já jo, jsi tak škodolivý, to je hrozný. To je pravda. Ale já bych si musel to. No. To nedáš. No! Holy shit! Jenny, teď mě to dovidá. Krás, tady se to rozdíl jako hovado. OK. Jo, jo, tak se, hele, mějte se, já už se mu nebudu srát dovidat teď. Konečně, ty vole, debil. Tome, řekni něco. Něco? Ještě něco víc?
ještě něco víc. Je nějakou motivační větu. Kdo neběhá za tramvají, je loser. Kdo neběhá za tramvají, je rozumný. Máš za vodu, kámo. Viděl jsi moje mužu na hlavě. Kondivo. OK, takže tady to je všechno pro toto video. Doufám, že z toho materiálu aspoň nějaký video udělám. Doufám, že se na to video bude líbit, že budete sdílet, že jste to užili. Doufám, že jste na tady akci byli taky, protože tady akce byla úplně super. Jsem rád, že jsem na tady ten Tuber Workshop přišel, protože se naučil nové věci. Hlavně jsem si s váma popovídal, vyfotil, udělal jsem hrozně moc fotek. Měl jsem ty super plakáty, které se vám mohl rozdat, takže jste to aspoň něco měli, něco jste si odnesli. Takže jsem rád teda, že jste přišli, doufám, že jste teda přišli, že se podívali na tady to video. Já se s vámi loučím, to je pro mě teda všechno. Ještě jen opakuju, jděte teda na tady ten link bit.ly/freescootnáramek a kupte si teda nějaký ten můj náramek, jestli chcete. Já se teda s vámi už loučím nakonec. Všechny informace dáváte dole v popisku. Určitě přijďte na můj meetup, který bude na tady to místě a bude to 28. dubna. A budu tam mít svůj stres, vymyslím nějaký super program, budeme natáčet společný video, takže podívejte se, máte v popisku událost, sledujte mě na Instagramu, na Facebooku, všude, já se vám učím a píšu vám lidi. Hey.